Co budeš? Nevím. Umřel. Takhle prosím chodím tam ze spody, jo? Ukáž, jak to dělá, ne? Dám tam nožku, nedám tam nožku, dám tam nožku a nedám tam nožku. A dám tam nožku, nedám tam, dám tam, nedám. Ledička to tašku dneska přehnala. A kuva. Dám, nedám. To skončila. Takže prosím spíš zase.